Inovatívne riešenia pre váš domov vám zaistia spotrebiče značky Senkor. Senkor. 50 rokov inovací. Čisté zuby a svěží dech. Kdo z nás by tyhle pocity neměl rád? K tomu, abyste jich dosáhli, si stačí pořídit pastu na zuby a kartáček. Nebo elektrický zubní kartáček. Nebo elektrický sonický zubní kartáček. A nebo rovnou dva. Tedy takzvaný couples set, set sadu pro pár. Konkrétně tuhle s označením Senkor SOC 2271SR. Tedy krabičku, která obsahuje hned hned dva špičkové sonické elektrické zubní kartáčky. Tak se se mnou do téhle krabičky pojďte podívat. A tady je obsah celého balení. Dva elektrické sonické zubní kartáčky a to každý v jiné barvě. Ideálně pro muže a pro ženu, ovšem rozdělení nechám na vás. Pořád dál zmiňuji slovo sonický, pojďme si to vysvětlit. Klasický elektrický zubní kartáček má otočnou hlavici, která se pootáčí svými štětinkami na vašich zubech a tím je čistí. Sonický kartáček ovšem simuluje klasický stíravý pohyb jednoduchým mechanickým neelektrickým kartáčkem. Dodává tomu ovšem rychlost. Kartáčky dovedou vyvinout až 41 000 stěrů za minutu. A to rukama opravdu nedokážete. Kartáčky disponují hned pěti různými režimy čištění, tedy čištěním, bělením, leštěním, masáží a čištěním citlivých zubů. Najdete na nich také ukazatel stavu vaší baterie a potom tlačítko zapínání a vypínání. Oba dva kartáčky mají také funkci, která se nazývá Quad Pacer. To znamená, že když je zapnete, po určený čas čistí, tedy stírají, kmitají, a ve chvíli, kdy je potřeba se věnovat další čtvrtině úst, vaše ústa rozdělí na čtvrtiny a příslušný čas také, tak kartáček zavibruje a potom dál pokračuje v čištění. Vy se přesouváte do další části úst. Doplňme, že každé čtvrtině kartáček odměří 30 sekund. Celkově tak budete čistit zuby dvě minuty, tedy přesně takový čas, jaký doporučují odborníci. Kartáčky jako takové můžete nabíjet pomocí téhle nabíjecí stanice, která je tu jedna společná, stačí na ně postavit kartáček a nabíjíte, anebo pomocí těchto dvou krabiček, což jsou cestovní pouzdra. Ze strany mají vstup na USB kabel, dva USB kabely jsou přiloženy, no a potom už stačí jenom dovnitř uložit samotné tělo kartáčku, případně náhradní hlavice, které v balení najdete hned čtyři, tedy dvě a dvě pro každý kartáček, a můžete nabíjet. Jak už jsem říkal, jedná se od cestovní pouzdra, to znamená, že v nich můžete kartáčky i velmi příjemně a jednoduše převážet. Dodám také to, že kartáčky mají velmi příjemný ergonomický úchop, ocením rovnou i tuhletu pogumovanou část, která příjemně drží pod palcem a drží v ruce. Kartáčky jsou také kryté normou IPX7, tedy můžete je bez problémů opláchnout v vodě nebo klidně celé ponořit, vůbec nic se jim nestane aby toho nebylo málo, dodám, že kartáčky dokáží na jedno nabití fungovat až 45 dní. Prostě a jednoduše. Chcete si pořídit kvalitní elektrický sonický zubní kartáček a udělat tím též radost třeba i vašemu partnerovi nebo partnerce. kapl set od Senkoru je ideální řešení. Senkor 50 rokov inovací.